A teď vám řekneme, jak by mohlo vypadat takové chytré, moderní bydlení v 21. století. Ostatně podívejte se, berte to jako takovou ochutnávku na dnešní milénium, které začíná v 11 hodin a 35 minut. Dokonalý přehled o každém koutu vašeho domu, odkudkoliv, aniž byste vůbec byli doma. I to dokáže inteligentní systém. O tom, že je každý pohyb v domě pod neustálým dohledem majitele, jsme se mohli sami přesvědčit. Stejně jako u dalších vymoženostech domu. To už však za doprovodu samotného pana domácího, Jana Průchy. Já jsem kdysi byl na nějaké takové ukázkové prohlídce takového moderního bytu, kde jsem se asi před 3 nebo 4 lety k tomu dostal. A rozhodl jsem se, že by něco takového podobného bych rozhodně chtěl mít v případě, že bych stavěl nový dům. Automatické řízení spotřebičů třeba prostřednictvím mobilního telefonu nebo ovládání světla pouhým pohybem ruky není v mnoha českých domácnostech žádnou novinkou. Dům pana Průchy však jako první spojuje všechny dostupné technologie v jeden celek. Navíc s možností ovládat jej téměř odkudkoliv. Můžete sledovat, co se děje v tom domě. Když jste zapomněla alarm, můžete ho spustit, zjistit, co dělají děti, jestli je všechno v pořádku, pustit si pračku, když jdete domů. Tady je vlastně zapojení na Wi-Fi prostředí, abych mohl chodit celkem bezdrátově a být stále online. Jedna věc je vlastně topení a řízení, vlastně vytápění, po případě chlazení. A potom je to systém vypínačů a světel, který je zase napojený na další systém, což je meteostanice a sledování venkovního světla, takže a vašeho vlastně pohybu v tom domě, díky zase čidlům, které jsou napojený na elektronický zabezpečovací systém, takže ten dům ví, že jste v nějaké místnosti, dlouho už nejste, svítí se tam, hasne. Navíc vlastně je tady integrace veškerý vaší domácí zábavní techniky a filmů. Bavit se dá v inteligentním domě opravdu neomezeně. Kromě chytrého DJ a univerzální hospodyně však může být i dobrým strážcem vašich dětí, například u bazénu. Komfort automatického domu však rozhodně není zadarmo. Oproti standardní instalaci, která je normálně v těch domech se realizuje, tak ty náklady jsou kolem 20 až 30% navíc. Když projekt prostě elektroinstalace stojí 300 000, tak ta inteligentní elektroinstalace stojí řekněme 360. Podle odborníků se však vložená investice majitelům může vrátit nejen v podobě pohodlí a luxusu, ale i v úsporách energií. Ty panely spotřebují nějakou energii, máte nějaký centrální server, to prostě nějakou energii spotřebovává, ale ty úspory se vlastně dosahují tím, že efektivně řídíte ty tepelné zdroje a že se vlastně nic nezapomene. Inteligentní domy mají do budoucnosti světového stavitelství dobře našlápnuto. Jestli si je oblíbí i Češi, zatím zůstává hádankou. Pan Průcha ale věří, že je jeho sídlo v Česku sice první svého druhu, ale rozhodně ne poslední. Tak to byla pozvánka k miléniu, které začíná v 11 hodin a 35 minut.